Rádio Impuls! Kauza dne! Petr Kramný je vinný. Krajský soud v Ostravě ho dnes za vraždu manželky a dcery v létě roku 2013 na dovolené v Egyptě poslal na 28 let za mříže. Celá kauza ale zdaleka nekončí. Případem se bude zabývat Vrchní soud v Olomouci, protože Petr Kramný se na místě odvolal. Cítí se totiž nevinný. V Případu e, i nadále zůstávají jisté stíny pochybností a já se budu ptát jednoho z nejznámějších českých právníků, pana Tomáše Sokola, co na tento případ říká. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Pane doktore, Petr Kramný dostal 28 let. Dal se ten trest z vašeho pohledu očekávat? No, člověk by nikdy neměl předjímat na základě určitých indicí, jak soud rozhodne, ale řekněme, že podle mediálních zpráv to s ním nevypadalo dobře. A z čeho vycházíte, když říkáte z mediálních zpráv? Co podle vás byly ty indicie, které nasvědčovaly tomu, že to nedopadne pro něj dobře? Tak to, co se jak hodně, hodně z mého pohledu jevilo jako docela závažné, bylo to, že tam byly znalecké posudky, že to řeknu trochu lidově, že to bylo 2-1 na ele, pro elektriku. To znamená, že tedy eh, ta příčina toho úmrtí se jevila být v souladu s tím, co tvrdí obžaloba podle znalců. No tak to je samozřejmě už teda eh, dost jasný. jasný Signál. V tom případu byly znalecké posudky, a jak říkáte, bylo to dva jedna pro elektriku, ale žádný přímý důkaz k dispozici nebyl a nenašla se ani smrtící zbraň, nebo tedy spíše smrtící předmět z toho, jak bylo popsáno, jak mohly mohli obě oběti zemřít. Je to běžné, že je člověk odsouzen pouze na základě nepřímých důkazů. No, řekněme, že samo o sobě to, že je někdo odsouzen na základě nepřímých důkazů, není problém. Pokud ty důkazy tvoří to, co už se učí studenti na právnické fakultě, to znamená uzavřený kruh. Tady bych pouze tomu dodal, že ono to nebylo tak úplně 2.1 pro elektriku, protože tady existuje ještě původní protokol nebo výslech, protokol o výslechu lékaře, který původně prováděl pitvu egyptského lékaře, který poměrně kategoricky vylučuje možnost úrazu elektrickým proudem a eventuálně následně smrti. Takže ono to bylo tak, jako řekněme, 2 ku 1 a 3 čtvrtě pro elektriku, když bych to měl s tím opravdu zjednodušujícím způsobem označovat. Bych mi se udělat takové malé Právní vzdělávací okénko, vy jste použil termín uzavřený kruh. V případě nepřímých důkazů, co to je? No, to já taky nevím. <laughs> to je problém, že o tom se samozřejmě vždycky obhajoba s obžalobou sporuje, jestli tedy ty důkazy, které existují a které jsou nepřímé, to znamená, neexistuje přímý důkaz, ale otisky prstů nebo něco takového, tak jestli ten kruh je skutečně uzavřený, jinak řečeno, jestli jich je dost a na to mohou být různé názory a to samozřejmě ve své podstatě je otázka toho, do jaké míry platí nebo je aplikovaná zásada v pochybnostech ve prospěch, tedy indubio pro reo a do jaké míry tedy soud dospěje k závěru, že ty nepřímé důkazy jsou dostatečné. Ten kruh by měl znamenat, že v podstatě všechno, co se logicky jeví, jak si, že by mělo svědčit, protože byl spáchán ten trestný čin, tak tam existuje a jako by to uzavírá toho toho obviněného nebo toho obžalovaného těmi důkazy, takže byť není důkaz přímý, ty nepřímé důkazy jsou v podstatě jasné. V praxi to tak nevždycky je, nebo tedy obhajoba to nevždycky takhle vidí, ale jenom tak se to dá popsat, ono je to poměrně velmi složité a řekl bych, že dokonce i někdy obtížně exaktně pochopitelné, že to je, že to souvisí zase s tím, co říká paragraf 2 odstavec 6 trestního řádu, že soudce posuzuje důkazy podle své úvahy jednotlivě i ve své celku a na základě toho svého vnitřního přesvědčení se rozhoduje. To znamená, ono je to také trochu o tom, jak to ten člověk vidí, jak to vnímá, jak to hodnotí. Z toho, co o tom případu víte, to znamená samozřejmě na základě informací z médií, vy sám máte nějaké pochybnosti v tomto případě o vině pana Kramného. Tak, já musím především respektovat tu základní, ten základní princip, to znamená rozhodl tady soud. To rozhodnutí proběhlo po celém dokazování a já tedy mohu mít pochybnosti pouze o jednotlivých argumentech, ale v celku musím respektovat to soudní rozhodnutí a vyjádřit by se k němu dalo komplexně ve chvíli, kdy budu číst rozsudek a ještě lépe a, a řekl bych tedy zodpovědně pouze v případě, že bych znal všechny důkazy, které ten soud měl k dispozici. Takže já v tomhle směru musím být velice opatrný. Nicméně i s tou velkou mírou opatrnosti a vzhledem k tomu, že jsem měl k dispozici obžalobu, viděl jsem znalecké posudky, tak bych řekl, že tam existují minimálně eh, momenty nebo eh, skutečnosti, které se nejeví, jeví být jako nes celé nesporné. A zase třeba bych vyšel z toho dnešního e, reportu, který tedy byl přinesen tuším na seznamu, kde jsou uvedeny některé argumenty, o kterých předpokládám, že jde o v podstatě citace paní soudkyně a ty také pro mě nejsou, řekl bych, bez znepokojujících efektů. A co jsou ty znepokojící efekty. Tak už především ta otázka, to je trochu širší problém, toho dva, jedna nebo 2 a k 1, tři čtvrtě, to znamená toho, že v podstatě to celé zřetelně stálo na znaleckých posudcích. Já si ze svojí praxe dokážu představit, že to mohlo být zrovna tak obráceně, že to mohlo být 2 k1 v neprospěch elektriky, že trochu záleželo na tom, jaký znalec bude zvolen, čímž neříkám, že byl zvolen znalec, který, jak se to posuzoval účelově s úmyslem ublížit obžalovanému, ale zažil jsem případy, kde tedy bylo 6-7 znalců a poměrně spolehlivě si dokázali protiřečit. To znamená, že tedy, kdyby můj lidský osud měl záviset na znaleckých posudcích, tak bych se trochu bál. To a primo. A sekundo už v obžalobě bylo uvedeno a tady jsem si přečetl, že to soud v dnešním odůvodnění zopakoval, že vůbec není jasné, zda byla smrt vyvolána jednopólovým nebo dvoupólovým dotykem, což podle soudu nebrání učinit závěr o vině. Já tedy kromě jiného jsem bývalý elektrikář. Ne, že bych se do toho hrnul, ale rozdíl mezi jednopólovým a dvoupólovým dotykem je poměrně velmi značný. Ten dvoupólový toho se můžu teď tady dožít, i když dám nohy na stůl a bude to pro mě nepříjemné. Zatímco ležet na posteli, tak jsem poměrně slušně izolován proti tomu jednopólovému. Já se do té věci nechci odborně vůbec nějak vněšovat, ale nepřipadá mi, řekl bych, dostatečně fundované říci, že to není podstatné. Já si myslím, že to je strašně podstatné. Neméně podstatné pro mě tedy je to, že tedy egyptský lékař hovořil o tom, že tedy podle jeho názoru tam nemohlo dojít ke kontaktu s elektrickým proudem. Takže řekl bych, že těch, řekněme, znepokojujících faktorů, o kterých stále můžeme věřit, že se s nimi paní soudkyně v odůvodnění rozsudku nějak vypořádá, jsem tam nabral, jako řekněme, poněkud víc. Posloucháte kauzu Dne Rádia Impulsa. naším dnešním hostem je advokát Tomáš Sokol a bavíme se o případu dnes odsouzeného Petra Kramného. Vy jste zmínil ty egyptské úřady nebo egyptské vyšetřovatele. Tam vznikly jisté pochybnosti o tom, jak dobře odváděli svou práci, do jaké míry soud posuzuje dodržování standardních vyšetřovacích postupů na místě činu. Já si, takhle, kdyby to bylo u nás, tak by to bylo o něčem jiném. Tam samozřejmě existují jakési standardy a já si nejsem jist, jestli náš soud má k dispozici standardy vyšetřování násilné trestné činnosti v Egyptě. Takže tady v tomhle směru bych byl velmi opatrný, ale ono to je dvousečné. Na jedné straně tedy, jak si nevíme, jaké jsou standardy, nicméně ten souce se zapřísahá a nutno říct, že tedy to, co jsem si přečetl, je to přeloženo do češtiny, to znamená, je možné, že to překladatel nějakým způsobem skultivoval. Nicméně ta jeho řeč vypadá velmi, když to zase řeknu trochu lidově příčetně, vypadá to velmi přesvědčivě, když říká, já jsem nic takového neschledal. A nevím, jaké zase velké standardy by na to měly být nasazeny, prostě protože ten člověk říká, já jsem pitval, prováděl jsem pitvu, popisuje, co všechno udělal, a říká, na kůži jsem neobjevil žádné známky a naopak říká, z mého pohledu šlo o smrt dehydratací. Takže tam zase těch standardů asi tolik mnoho nebude. Petr Kramný v průběhu vyšetřování toho případu a vlastně i dnes při vynesení rozsudku působil velmi chladným až netečným dojmem. Setkal jste se s takovým typem klienta, který by dokázal takhle bez, bezemočně procházet případem, kdy mu hrozí tak veliký trest kolem 30 let v případě Petra Kramného, to je tedy dnes 28 let? V zásadě setkal a aniž bych se chtěl vyjádřit, k panu Kramného, kterého vůbec neznám, tak někteří mý klienti jevili na to, z čeho byli obviněni, nebo dokonce na to, k čemu se otevřeně přiznali. Klid, který byl až to skutečně šokující. Ona se tomu říká, že to je v podstatě jakási anetičnost, morální anetičnost. Měl jsem klienta, který se v zásadě doznal k tomu, že svého sexuálního partnera utloukl nohou od židle, nejdříve židlí, a pak už mu zbyla jenom ta noha v důsledku těch ran. A celkem chladně to vysvětloval tím, že potřeboval rádio toho člověka, on by ho na udal a za celý proces a za celé vyšetřování v podstatě ani nehnul brvou a takových jsem měl víc. To znamená, že samo o sobě to chování z mého pohledu není až tak neobvyklé a znovu zdůraznuju, nevím, co k tomu vede pana Kramného, toho jsem v životě in natura neviděl. A ta příčina je v tom, že ti lidé si vlastně myslí, že ze svého pohledu jednali správně nebo v čem to je? Tak, jeli tam anetičnost, tak je to prostě necitlivost. Někdo může být prostě schopen se ov do té míry, že prostě přesto, že třeba něco cítí, prožívá, tak to nechce dát najevo a proto já se pořád s tomu, s tomu ktavím tak, že tedy nechci hovořit o panu Kramnem, já nevím, co ho k tomu vede. Ale pokud na otázku, jestli jsem takové lidi zažil, musím poctivě odpovědět, že ano a důvody k tomu byly různé, někteří byli totálně tedy necitliví a někteří se dovedli ovládat, tak říkajíc, mít tu poker face i za situace, kdy, řekněme, většina populace už by ji neudržela. Případ teď převezme vrchní soud v Olomouci, protože pan Kramný se odvolal z toho, co vy jste tady říkal o vašich pochybnostech. Se dá celkem dobře odvodit, jak byste tu obhajobu stavěl vy. Myslíte si, že pan Kramný má ještě šanci na to, aby nakonec odešel od soudu osvobozen? Řekněme, že tenhle případ, ať už to dopadne na konci jakkoliv, bude vždycky záhadou. Ať bude pan Kramný sproštěn nebo nebude sproštěn, tak prostě smrt, tak říkají, s uzavřeném pokoji dvou lidí, bez srozumitelného vysvětlení, nemíním tím dedukci soudu, že k něčemu došlo, ale jasného a pro všechny pochopitelného vysvětlení, proč ty lidé zemřeli, bude vždycky záhadou. Z čehož bych dovozoval i to, že jak si má samozřejmě šanci, protože když jsme tady hovořili o těch pochybnostech, tak ty prostě stále zůstávají. Já si dovedu představit to, že obhajoba přivede nějakého jiného znalce. A tento zase ten poměr možná převrátí. To neříkám jak si s nějakou znalostí odhadování, taktiky, ale to se nabízí celkem logicky. To znamená, že tedy, řekněme, ten prostor pro tu obhajobu tady určitě ještě nějaký zůstává. Tolik dnešníka za dne. Jím hostem byl advokát Tomáš Sokol, kterému děkuji za latinské okénko a za rozhovor naslyšenou. Naslyšenou.